den, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního zpravodajství. Máte nevyřízené účty se svými příbuznými? Chtěli byste svým přátelům někdy mrsknout jablečný koláč do obličeje? Pak je hra Šampioni jablečného království právě pro vás. Pojďme si pustit malou ukázku. Jak vidíte, koláče ve hře lítají, jedna radost. Ale nejde zde jen o vzájemné souboje. Šampioni jablečného království je strategická hra, ve které hráči sbírají jablíčka a safíry, plní dobrodružné úkoly a navazují nová přátelství. To, že pak mrsknete svému kamarádovi koláč do obličeje, je už věc druhá. Požádali jsme světoznámou odbornici na deskové hry, aby nám o šampionech jablečného království něco pověděla. Paní Sehraná, slyšíme se? Ano, ano, dobrý den. Zdravím vás. Mohla byste nám prosím povědět nějaké zajímavosti o hře Šampioni jablečného království? Jistě. Jednou ze zajímavostí je, že se tato hra inspirovala veleúspěšnou hrou Sight. Avšak v tomto případě jsou pravidla více uspůsobena pro děti. Je to vlastně takový hezký úvod do strategických her. Pokud hru rozložíme, tak počítejme s tím, že nám zabere celý stůl. Příprava hry a vysvětlování pravidel může být zpočátku pro starší i mladší hráče malinko zdlouhavé. Avšak v průběhu hry si uvědomíte, že je to vlastně jednoduché a že máte všechno znázorněné na hrací desce a kartičkách. Musím také ocenit zpracování figurek, které si děti, ale i dospělí, mohou dokonce nabarvit podle svých vlastních představ. Jak již tedy z mého povídání vyplývá, jedná se o rodinnou hru, která je určena pro hráče od 8 let. Zajímavostí také je, že hru můžete hrát i samotní, a to proti autoponíkovi. Děkujeme za váš výklad a loučíme se s vámi. Není zač. Naschledanou. Pokud vás tato hra zaujala, můžete po našem zpravodajství zhlédnout videonávod s vysvětlením pravidel. Odkaz najdete pod videem. Tímto náš dnešní herní zpravodaj končí. Nezapomeňte sledovat kanál Alby a já se na vás budu těšit u dalšího vysílání. Co, Rejžo? Dobrý? Jo? Super.